Rok se s rokem sešel a tak v září přišel čas kbelského posvícení. Vedle pouťových atrakcí se tradiční oslava pořádaná městskou částí odehrávala v centrálním parku a letos se opět nesla v historickém duchu. Stěžejním tématem byl středověk a legenda o svaté Ludmile, kterou si kbeláci mohli užít i v rámci divadla. Pro návštěvníky byla k tomuto tématu připravená také naučná stezka, stačilo se jen zaregistrovat v nepřehlédnutelném stánku radničním. Za její absolvování si mohly děti vlastnoručně vyrazit upomínkovou minci. Středověk má romantické pozlátko, nebyla to ale doba nikterak přívětivá, tedy pokud jste nebyli zrovna králem nebo jiným příslušníkem vyšší šlechty. Asi nejlíp to předvedl Kat Pavouk, který si pro odvážnější duše připravil přednášku s ukázkami toho, jak se ve středověku mučilo, a to velmi názornými. Nezůstalo se ale jen ve středověku, to bychom zůstali nejspíš především o chlebu, kaších a ovoci. Tady ale bylo možné ochutnat všemožné posvícenské dobroty. Na středověk se ale neomezila ani velmi zajímavá módní přehlídka, která diváky provedla stylem oblékání od středověku až po dobu moderní. Její celý záznam můžete shlédnout i na Kbeli TV. To byly jen některé příklady bohatého programu, který pro návštěvníky nejen ze Kbel připravila kbelská radnice. Nechyběly historické tance, večer třeba na pódiu zazářila skupina Jojo Band a završila ho ohňová show. Tak na viděnou, zase brzy v centrálním parku na další akci.